Je to životu nebezpečný jezdit s takovým závozníkem. Řidon řekne jedno slovo na 100 kilometrů. Jedem do Královýho dvora pro cement a on v Berouně řekne Beroun. A dost. Mě nenatáčejte v té bráně, prosím. Takže jdeme na zápas. Je nás 1, 2, 3, 2, Lálík. 4, 5, 6, 7, Jirka schovaný, 8, 9 a Matyáš Vojtu by tam měl být. Stylu. Ale stejně se nebojíme, protože jsme kdo? Islanders! A myslím, že volové. Hezky! Dobře, Matez! Hezky! Dobře, kluci, boj, Mati! Hezky, Mati, boj se! Hezky, ještě, Mati! Hezky, Mati, už se boj! Furt lítáme, Matez, furt lítáme! Dobře, Jirka, hej, pojď tam! Hezky, pojď tam, Matez! Ulazem! No! Dobře, Lemiu, pěkně, pojď! Hezky, Lemiu, ale pěkně! Dobře! Hezky, Jirko! Hezky, Láchy! Hodí tam, jenom jí tam, hoď! Bum! Kurva, Matez! Láchy! No! Jo, pěkně! Dobře, pánové, pěkně! Kurva, jo! Hezky, kluci! Vašku, večer se, že zpráva! Neskutečně! Venca! Dobře, Messi, kde jsi, pěkně! Uzítám! Dobře, Matez!
Máš Binky, máš? No, vole. Dobře, Binky. To je ono, Matez, pěkně. Hezky, Matez, to je ono. Bum. Hezky, Matěj, ale. Hoši, dobře, Matěj! Využij to tělo! Přesně, pojď teda, jdeme! Pěkně, Binky, Binky! Matěj, vole, co tam zamíchal jsem od kapel? Ale to bylo nemřitelný, jo. Dobře! Pěkně na šlapky. Výborně, Zikmund, pěkně.